Zachraň mě, Ježíšku! Jo, pic, pic, bum! Ne, já jsem zemřel. Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího nového prvního dílu tady s Citronem. Čau, čau. Takže nazdar lidi, já vás taky zdravím. A nového prvního dílu čeho? No nové série. Nám se totiž podařilo z mrtvé planety uniknout. No. A? Jak teda koukám ven, tak tohle to není o moc lepší, popravdě. A zažili jsme tvrdé přistání. Nakaši vybral tenhle ten modpack, jmenuje se to Crash Landing a mělo by to být tedy o tom, že jsme tu ztroskotali a snažíme se přežít za pomocí technologií, není liž pravda? Je to pravda. Je to liž pravda. V této speciální raketě, no ale nemáme vůbec nic, jenom to, co je tady v raketě, ale to, co je důležitý. Ale, takže, Nakaši, ano. Tady jsou pro každého jenom 3 jerky, jo? Kdyby náhodou se chtěl zeptat, kolik jich bylo. Já vím, že tam byly 4. Sakra. Jinak tuhle epizodu točíme oba a druhá bude u mě? Mě. Ano. Mě. Dobře. Dobře, tak ale pozor. Já tě teďko přeruším, protože nemáme úplně ideální podmínky, jak vidíš. Tak se z nás kouří, úplně no se potíme a všechno možný. Je to z toho důvodu, že jsme na opravdu vyprahlé planetě. Takže je tady velkým faktorem horko a velkým faktorem žízeň. To jsou ty dvě věcičky, co můžete vidět vlevo dole. A budeme si na to muset dávat pozor. Takže pojď vyběhnout tady takhle ven a natěžit rychle nějaký písek. To je skvělý nápad, Nakaši. Venku je horko, tak půjdeme ven. No jo, jako ono venku je horko, ale vevnitř je taky horko a měli bychom se nějak zachránit. Ono a počkej, za chvilku zajde sluníčko a to pak bude problém. Já vím. My když přikryjeme to plavidlo naše pískem, tak potom bude odolávat sluníčku, nebo? To ne, ale měli bychom zavřít dveře, protože pak nám tam nepůjde to teplo zvenku. Takže dobře, tak ahoj. Ne, ale musíme natěšit ten písek. A až se setmí, tak se tady spavnou všechny možný monstra, takže... Furt to neklesá, tak nic. No, jinak máme tady questbook, který nás bude provázet a... Já se tady chladím. No chladí jo, máme tady questbook, to je pravda, trošku to chladí, trošičku jo, už mám o půl stupně dolů skoro. No tak to je dobrý. Ale ona ta voda bude taky asi pořádně horká, jestli má kolem 40 stupňů. Já si taky vyzlím, no. Hele, tak pojď dovnitř a pustíme se do toho, co nás čeká. Já bych to tady takhle zastavil tím pískem. Dobrý, souhlasím, já jsem udělal tlustší vrstvu. Dobře, a ukážeme si, co tu máme. Ty už jsi to tak nějak proběhnul. Každopádně máme tady jednu speciální vesmírnou, nesmírnou pušku na šipky. Tady máme dokonce náboje do toho. Takže to je fajn. Je úplně nesmírná. Je nesmírná a vypadá, že je úplně nejlepší na světě, ale úplně nejlepší na světě není. Nakaši? Ano. Já jsem se podíval do toho questbooku a vidím, že budeme muset najít nějaký náš datatablet, co obsahuje všechny crafting recepty a tak. Je to tak, ale ještě nepředbíhej. Pojď si vzít klíč. Tady máš jeden pro sebe. O, super, Nakaši, děkuju, to je k tvému srdci. Skoro, ano. By každá chtěla, to normálně vydražím na eBay. A pak tady máme ještě nějaký maso, prosím tě, no dobře, vem si druhý zbytek. A pak máme síto a krafťák. Takže tohle si můžeme vzít k sobě. Mm-hmm. A ten spot loader, to funguje jako chunk loader? Ano. To je chunk loader, ale menší trošku. Ale... To je jenom, jasně, chunky loader. Tak, já to sem takhle někam dám, jo? Chunky, panenka. No, tady máme síto. No a teď už bychom se měli věnovat těm questům. Takže otevři si svůj questbook, no straně číslo 1. Tady je nějaký příběh, že ten questbook je vlastně palubní počítač, který nám něco může dostávat a získávat. Mm-hmm. Hezký obrázek. No, to jo, už to tam bylo. Jinak tady máme dokonce životy. A to jsme ještě nezmínili, že tenhle mod je hardcore. No to je pravda, máme jenom 5 životů, dámy a pánové, takže žádný příkaz lomeno kill na teleporty domů se nemůže používat. No a dokonce, když se podíváš na minimapu, jestli máš zapnutou, tak těch monster tady okolo je opravdu, ale opravdu hodně. Tak. Mám redstone. No vidíš. No, každopádně, mrkneme se tady, jinak ohledně těch životů, tak ty životy potom v průběhu hry můžeme získat pomocí takových speciálních srdíček, ale k tomu se ještě dostaneme, no a neměli bychom si je nechat vyčerpat, takže opravdu budeme muset dávat fakt velký pozor na to, jestli umřem nebo ne. Fakt
to není sranda, a když umřem wow. víc, než bychom měli, tak bude konec. No, každopádně. No, počkej, konec společné série, ale možná začátek zábavné. Ne, snad to nebude tak hrozný. Snad ne. No každopádně, máme tady první quest a to je, že se máme nějak vypořádat s tím, co tady vzniklo. Je to nepořádek, měli bychom sebrat vše, co můžeme z toho vraku. Měli bychom si dávat pozor na ten motor, co je venku, co z něj vytýká ta tekutina, protože ta je hrozně moc horká. Tak. No vidíš, a já se v ní chladil, to je úžasný. Pokračuj. Ne, to byla voda. Ta tekutina, kdyby se z ní chladila... A voda není tekutina. Dobře, tak jo. Dobře. No nic. Každopádně. Tady ten první quest nám říká, že máme získat dva fluid transposery. Tady. Na to jsou tyhle ty dvě věcičky, takže si vezmeme klíč a takhle to vyndáme. Jo, on to udělal klíčem, to je dobré, no. Dobrý, věděl ty. Tak, máme to splněný, takže si můžeme vybrat odměnu. Odměnou je speciální Camel Pack, což je taková, taková ledvinka plná vody, kterou na sobě nosíš. Je. Yeah. Jo, mimochodem, to jsem ti ještě neřekl. Tady jsou kromě normálních creeperů ještě speciální trolí creeperové a těch bych se jako vyhýbal, jo? Kdyby náhodou. A ty nás jako budou trolit, anebo bydlej v jeskyni? Co z toho? No, spíš to první, hele. Který tak. Druh trola, víš, co o tom jde? Jinak ten camel pack, tak ten, když si dáš do craftingu a dáš vedle něj lahvičky, tak si ho můžeš naplnit. A potom se nosí na zádech. Tady ho vidíte, že ho máme na zádech. No a ten nás potom ochlazuje, takže nám pomáhá snižovat naši teplotu. Jinak dobrý. Máme hrozně velkou žízeň, nebo aspoň já, takže se z začátku napiju. Tak. To rozhodně musíme. No a vodou tady budeme muset hodně šetřit. Takže žádný hopsání, skákání a běhání, prosím tě. Dobře. Já mě se líbí, že vždycky... Ne. Aspoň si budeš moc nechat moji pušku. I vydražíš na eBay. Mně se líbí, že mi vždycky něco poradíš a já už to dávno dělám. Víš, třeba to naplňování toho Camel Packu nebo takhle. A to nevadí, že žodnej. A tak já to říkám hlavně kvůli lidem. No dobře, ale pojďme se pustit do dalšího questu, jo, protože to. Za chvilku budeme muset... Ano. Kdybyste chtěli zase návod na instalaci, tak napište, že chcete a já ho udělám zase. Povídej. Dobře. Tak, otevřeli se nám tady nějaký questy a teď si můžeme vybrat, jestli chceme snadnější cestu nebo těžší cestu. Ta těžší cesta, tak ta je hodně těžší. Takže dobře, tak chceme snadnější. Tu snadnější, která nám tady dá dokonce víc surovin, než ta těžká, ty už si za nás vybral, no tak to je hezký. Ještě ne, jenom jsem dal submit. Ano. No dobře, každopádně dostaneme nějaký saplingy, dostaneme náboje, dostaneme bone meal, dostaneme nějaký sandwich s burákovým máslem a dostaneme leadstone energy cell. A to je dobrý, to nevím, v každých co. Nábojích je 12 nebo 11 nábojů, to je super. No, to ale, se ano. Já bych navrhoval, aby jsme pěstovali brče. Dobrý, co? Počkej, cože chceš pěstovat? břízu. Tak. Aha. No, každopádně tohle to máme teda splněný, ale to důležitý je za prvé hlína, za druhé jídlo. Takže Desperate Times. Máme z toho písku, co je všude okolo, získat sůl. Dvě soli, takže ty zatím můžeš přesívat. Já na tebe... už jedno mám. No vidíš, tak já na tebe vyhodím zbytek toho písku, co jsem natěžil a ty tady můžeš zatím to. A já budu vysvětlovat dál. A pak se vrhneme na to, aby jsme získali písek. Ten náš počítač nám říká, že on umí zkonstruovat hlínu z běžných surovin, co můžeme získat, který nám tady Citan právě odevzdal. Hotovo. Vidíš, já jsem ti to říkal, ty něco řekneš a už to mám. No vidíš, krásná nádhera. No takže v podstatě teď máme hlínu. Dokonce máme dvě hlíny, protože jsme každý dostali jednu. A můžeme si začít pěstovat stromy. Důležitý ale za začátku bude, aby jsme si tady udělali nějakou... Na kašo? Nějakou, no. Kam mám strčit tu sůl? Hele, strč si... Ne, počkej. Do jaké rány ti to mám dát? Tady. A jo, a počkat, ještě potřebujeme rotten flesh, takže se budeme muset za chvilku vypravit ven. No to a klidně otevřu ven, jestli chceš. Ty, já vidím venku i Ghasta, no to je krásný. Tak to je dobrá planeta, to se mi líbí. Jo, a jinak toho trojího creepera poznáš tak, že má červený oči, jo, tak před tím a radši utíkej. A nemá takovou bledou, vysmátou tvář ten troll. No, ne. To je jiný, dobře. Hele, já nevím, jak to tady je zničitelný, vypadá to, že asi skoro vůbec. Takže, my budeme muset ze začátku vybudovat nějaký přístřešek a nějaký způsob, jak zabíjet monstra, aniž by oni zabíjeli nás. Takže docela dobrý nápad, no. To nás čeká asi, až bude den, ale... Aha. Je, ale tak. Blaze powder.
Oh, a z Blaze Powderu můžeš udělat naštvanou panenku. Čaky. To je super. Jinak hele, když už je to dneska takhle první díl, tak ještě lidem řeknu, že tady jsou open bloky, což byl mod, který nám nešel dát do mrtvý planety a který je naprosto superovej a přidává spoustu super věcí. Je tady třeba mod na duplikáty, můžeme dělat své klony a přesouvat se s nima z místa na místo. To je dobrý. Jsou tady, tahle mapa není pustoprázdná, ale jsou tady vyprahlý města, který můžeme jít prozkoumat a tam jsou různý looty a jsou tam čestky a tak dále. No a je tady spousta super věciček a potom v pokročilý fázi hry, tu jsou fakt pokročilý technologie a jsou tu třeba i drony. Mm-hmm, takže fakt kanon. Je... kanon, ano. Tady je kanon. No jako fakt ale Nikon je tam těšit. Nebyl. Nikon ne, no Nikon... Jenom asi. Kanon tam byl. No. Jsou tady přístroje, které vám budou vyrábět různý jiný věci, takový CNC přístroje a tak dále. Yeah. Je tady prostě a jednoduše spousta věcí. Je tady tvůj oblíbený chisel? Aha, takže, koukal jsem. Takže tak. No a myslím si, že tohle to bude fajn? No rozhodně. A já jsem koukal, že tam dokonce jsou i nějaký pohyblivý pásy, jako ve Factoriu, takže si budeme asi dělat svoji továrnu. Ano, ano, přesně to tady je. Jinak já tady ukážu knížku z open bloků. Já reklamu na knížky. Jo, já jsem koukal, že tady nám přežili knihovny. Vem si ty, jak jsme padali, ne? Ty skrz stratosféru a tak. A prostě ty knížky jsou úplně v pohodě. Ale ty se ani nepohnuli v té polici, koukej na ně. No jo, no, máš pravdu. Hele, dobře. Pojďme to promyslet, jo? Koukneme na ty questy. Potřebujeme Rotten Flash, ale ne úplně nutně. Ale jo. Dobře, tak, máš pravdu. Potom máme najít ten datatablet, jsou tady věci, které musíme najít a máme tady dokonce souřadnice, je to 29 metrů odsud, takže to bude kousíček. To najdeme za chviličku. A teďko budeme muset vypěstovat první strom. Máme získat vodu, tu budeme získávat ze stromu. Venku už jeden? ty už to mydlíš. No tak hele, tak asi půjdeme a zkusíme pomydlit nějaký monstra. Ježišmarja, co je tohleto? A, obří pavou! Jo, počkej, já to musím nabít. Jsou taky, no. Dobrý nápad. A, Pit! Dobře, víš, jak jsem říkal o tom, že nesmíme umírat? Víš, jak by měla být střelečka uspokojivá, no, tak tahle není. Já bych to rychle zavřel, no já jsem říkal, že ona sice vypadá úplně skvěle, ale no, skvěle úplně není. Ježišmarja! Ale bloky neničí, tak dobrý. Bloky neničí, to jsem zakázal a zároveň jsem nám nechal keep inventory. To zakazuju. Protože... Ano, já jsem to vyloženě zakázal. Tak, počkej, a ty máš kolik zásobníků? Já mám tři ještě. Další. Dobře, jo. Tak jo. Tak, já si tady nabiju nějaký šipky. No a musíme jít ven a je, postavit promi. Strom. Kdo to byl? Splodit syna a postavit dům. Nebo něco takovýho. Je, mě vyletěl zásobník z toho. Selhala ti pistole. To je hned tady na této plátě, nevěřte zbraním. Tak, dobrý. Hele, já bych dal za úkol tobě, aby si nazbíral nějaký písek, protože budeme potřebovat tady postavit nějakou se snažíš oblast. Mi dát něco, co zní zábavně, ale nezní to zábavně. Ne, není to tak. Já se totiž budu snažit teďko tady vypěstovat nějaký ty stromy. Když mi dáš ten svůj blok hlíny, tak já tady... Jo, najednou mě potřebuje, pán. Prej, si teda běž si hrát na písek, jo? Já tě nepotřebuji, tak máš samozřejmě. Přesně. A ještě ten sapling. A pán mě zase potřebuje, tak počkej, máš. A tenhle máš taky. Děkuji. Tak. Já rád. No dobře, tak já si zasadím oba, vzhledem k tomu, že máme dva bloky hlíny, tak to. No a vzhledem k tomu, že mám nějaký boumily, tak to takhle zaboumiluju a sklidím. My totiž budeme potřebovat dřevo na takovej hák. Takový speciální hák, dostal jsem achievement, ale nejsou tady žádný rachejtle. 133, 201. Ježíš, on jde na ten datatablet. 133. To je tady, 201, a hele, našel jsem šípy, ale zase jsem si rozhodil souřadnice. Dobře. 201. Tak. Já budu doufat, že nám z toho padne ještě další sapling a budu teďka pokračovat. Sem, tak nic. Počkej, takže já jsem to sice našel, ale nenašel, no to je úžasný quest. Teď musím najít shuttle. Co? 143. Se změnily ty questy, už to funguje jinak, než to fungovalo. Jo, tak. No tady je to docela zajímavý. 143. Tak ty tam zatím hledej, ale zároveň kopej písek, jo? Budeme ho potřebovat. Aha, no shuttle, teď to je u závěr. Tam jdem domů. Jasně. Tak. Už jen kousek. A
Hotovo. Takže jsem splnil všechno. Jak by řekl Francesco z Zelené školky. A bum. Začátek téhle série, dej to do intra. Tak. Jo, dobře, dobře, dobře. Jdu zas pro nějaký písek, nebo hned to bude šéfe. Aspoň jsem splnil quest zatím. No vidíš, jak jsi šikovnej. Tak, hele, máme sapling, super, tady máme další sapling. Výborně. Tak já to zase dozastavím. Tak, no a teďko bychom měli vymyslet, jak na ty moby. Protože to nebude úplně ideální. Já bych tady zkusil udělat nějakou místnost vepředu, která obsáhne i tyhle ty stromy. Takže já ti teďko budu pomáhat takhle kopat a zatím nám porostou stromy a já pak udělám speciální další věci nad quest. Ale napřed potřebujeme hodně písku. Takže tak. Takže můžu stavit tu místnost zatím z písku, je to v pohodě? Ano, můžeš. V podstatě na to totiž máme, než zajde slunce. Já jsem koukal, že většina z těch monster jsou pavouci, což je super, protože to znamená, že jen uděláme zdi, že jo, který přelezou jenom pavouci a strop potom uděláme jako mříž a budeme moc mlátit ze spoda a oni na nás nebudou moci. Přesně tak. Na pavouci si budeme muset dávat pozor, ale předtím vám můžeme utéct tam dovnitř, takže to by snad mohlo být v pohodě. Jinak písek budeme taky ještě potřebovat na to přesývání, takže písku budeme potřebovat teďko za začátku fakt hodně, ale do budoucna to bude snad trošku lepší. A když ne, tak to budeme přesývat v offscreenu, co ty na to? No to není problém. A člověk by vůbec neřekl, že ten písek je taková drahá komodita, když se tak rozhlídneš, že jo? Tady je to všude. To je pravda. A jako padá z ní docela dost zajímavých věcí, včetně všech možných kovů a tak dále, takže to bude fakt dobrý. Tak. No o tom já něco vím, já mám úplně plný inventář toho už, což je super. No vidíš. Tak, hele, tak já se vypravím domů. A zlato. Co, ty jsi na mě takhle hodnej? Ale ne, jsem našel. Jo, takhle. Konečně jsem našel svoje zlato. Našel si své zlato, no tak to je krásné, ale pamatuju, že není všechno zlato, co se třpití. Tak. To, tak ve tmě se netřpití, že jo, to je jasný. to je taky pravda. No dobrý, já se kouknu na ty questy, protože tady máme za quest získat vodu. To je dobrý, to získáš vodu a oni ti za to dají další quest, no to je, tak to ne, to nebudem plnit na kaši, to je nefér. Tak, budeme potřebovat bone crook, takže budeme potřebovat nějaký kosti, ty zatím ještě nemáš, viď? Mám jednu. Tak, to je málo, budeme potřebovat čtyři. Těle přes 200. No tak, nějaký vytáhneme, to je dobrý. Ale budeme jich potřebovat ještě mnohem víc. Dobře, tak já začnu tímhle s tím questem a to získat vodu. Jsou tady speciální barely a dělají se, já to udělám třeba z tohohle. To by měl PewDiePie radost, že tady jsou barely. Viď? Skákal by radostí. No, to nevím, tady se skákat nesmí, nezapomínej na to. To je zákaz skákání přísný. A dámy a pánové, a kdo by rád skákal, tak ten se nemůže hrát. Dobře. Ten si tak to odskáče. Tak, já udělám tyhle ty dva barely. Tak, a dám je takhle dám sem. Ne, dám jen. Tak, do těch barelů těma můžeme získat další hlínu, když tam dáme saplingy. Takaši, ano. Sledoval jsi někdy červenýho trpaslíka? Ano, sledoval. Náš motor je hologram, on tady má velké háčko. No vidíš. Tak, a hele, jak to udělám? Já možná bych mohl udělat dveře, co? Zkus to, no, z písku. Ale ne z písku. Tak, počkat, takhle a takhle. Já to udělám ze dřeva, já už mám dřevo. Taky mám dřevo. A možná bych mohl zkusit, jestli nejde i styček. On by podle mě měl ten krok jít i styček. A, jde to i styček. Stitch, že jo, to je ta pohádka, a pak je styček. Ano, ten je menší. Tak. No. Dobře, ten krok se používá na to, že když s ním kopete listí, tak z něj padá víc saplinků, což nám se bude hodit. Já to tady takhle skopnu a dám tam ty dveře. Co ty na to? Usuduměře. No já jsem pro. Hele, on ten Minecraft dává takový mylný dojem, že když budeš mlátit do listí, že ti z toho spadne malý stromek, ale takhle to nefunguje, bohužel. No jo, no, počkat, já ty dveře takhle otočím. Pan mi ničí písek, jo, tak jo. Ne, to bych si nedovolil v životě. Hoď mi trochu písku. Tady máš písku do notýsku? Tak? No, tak jo. Tak jo, tak já si vyskočím, i když to je zakázaný teda. Hele, to už asi takhle stačí, zbytek bych šel přesít. Tak, dávej si pozor na to, aby si neměl žízeň. Mám hlad. No, to je taky problém. Hele, a já mám jeden Rotten Flesh, kolik jich máš ty? Já ti povím, je to od 0 do 0, to číslo.
Typnul bych si, že to je asi nula. Jak to víš? Ty to vždycky uhodneš, když nemám nic. Tráva roste, ty to víš. Ano, přesně. Tak. A zdravíme do komentářů všechny fanoušky Cimrmanu. I pana Cimrmana chtěl pozdravit určitě. Ano, ano, toho především. No, teďka se hlasuje o názvu brněnského hlavního nádraží, víš o tom? Jo, že by se jmenovalo po něm? No, vyhrává zatím název Šalingrad, jako vážně vyhrává. Potom je tam Brno hlavní nádraží, to je druhé, a třetí je nádraží Járy Cimrmana, no. Já jsem proto chtěl zahlasovat, ale jelikož já nejsem Brňák a nemám to jejich Brno ID, že jo, tu kartu, tak já nemůžu, že jo. Jo, nemáš fakt. Ale kdo můžete, kdo jste z Brna, tak určitě byste zahlasovat pro našeho mistra. No to určitě, určitě. To by bylo skvělý. Tak a mně právě došla, ne, ještě ne, ale došla mi skoro voda. Tak, jak jsi na tom se železem? Železo. Řekni mi barvu toho prášku. Dobře, jak jsi na tom s kamením? Mám 8 kamene a mám jinak 3 železa. Hele, kámen, železo, tady si to vem. Tak, děkuji, děkuji. Já rád pomáhám. Budu potřebovat ještě jedno železo. Ideálně. Už seju, pane, už to seju. Ne, tak ještě 5 želez, dobrý. A kamení 8, no tak to je hezký. No, dobrý. Ale to se hodí, to máš na 2 cobblestony. Ale jo, no. Ale my za chvilku máš právě, pec. Trošku víc. Tak, trošku víc, jo, takže já přidám, dobře, dobře. Trošku víc jitrnic. Já to přesunu trošku níž tohleto, protože to by mohlo být fajné více. Aha. Tak. Mám trnice. Další kámen a železo. Výborně. Trnice, ale mám hrozný hlad, jak to tady seju. To je to náročný. No jo, no. A jde z toho ten prach. Tak. Ještě sklidíme tohleto dřevo. Sklidníme hormon. Já ti potom pořídím nějakou roušku, aby se ti neprášilo do pusy. No to už mi bude na nic, když mám zanesený plíto. Hele, tady máš... Hodím po tobě kamenem, jo? Jsem bez viny, tak můžu. Jo, jo, co by kamenem dohodil jsem od tebe. Tak šo, já mám ještě dobrý, já mám 2 sendviče. Dobře, dobře. Já to tady taky ještě přesunu trochu níže. Ale teď už nic nemám, kníže. Kníže, no já hele taky už nic nemám. To je právě věc, kterou budeme muset sebrat, a to je věc, proč my chceme udělat nějakou obranu proti těm zlounům. Tak. Já se to snažím nějak udělat. Ale my bychom měli udělat. No, řekni. Takhle, já bych to asi teď ještě nezastavoval. A ty dřeva bych využil na to, aby jsme mohli tady vykopat takovej příkop. Aha. A tady udělat děuru. Jo, takže... Ano. Takže... Chápu, tady udělaj... aby vykukovat ven a mydlit je. Ano, počkej, tak... Takhle jsi to myslel. Tak, přesně. No, takhle už je můžeš mydlit klidně. Akorát doporučuji teda udělat tady takhle stěnu, aby na nás jako nestříleli z dálky. No. Chytrý, viď? Chytrý, chytrý. Dobrý. No, takže to je takhle. Tím pádem budeme moct získat první Rotten Flashe. Tak pojď. Tam dáte jeden písek, jinak umřel ty Rotten Flashy. Neříkej mi Flashy. Nejseš Flash? Nejsem Rotten Flash. Pic. No pojď. Jeden Rotten Flash. No výborně, tak pojď se vrátit rychle. Tak, no a ještě tady bych to asi ukopal, protože tady nám roste strom, no. No ale já, tak ne, tak daleko ne, to už mi nebydli. O dobrý, nevykopal to. Tak. Hele. To vyroste, neboj. Hele, co takhle si udělat dřevěný meče, protože takhle je to docela naprd, ti povím. No, jako, Jožišmarja, kde se tady vzali? Kde se vzal, jak se sem dostali? Pojď zpátky. Pic. Jo, ty je střílíš, no. Ne! Náboje. Mimochodem, tohle je obří zombík. Ježišmarja, no, tady další. No, já se si všim, ty basketbalista. Ne. Pic. Au! Ne! Ty jsi mě zabil. Ano, ty jsi mi vlez do rány, Ježišmarja. No, ale ty jsi mě trefil dvakrát, tak by mě zajímalo, jak se ti to povedlo. No, dvakrát, no. No dobře, tak pojď zpátky, budeme muset udělat torčky tady taky. Zpátky za kuřátky, jdu tam. Zpátky za Vidíte? Kuřátky. Tak já už mám jenom 4 životy, no, díky tady na kašimu, to je co? Já jsem nechtěl, promiň. Kudy tam vlezli, tyjo? Já vůbec oni nevím. Oni se tady naspavnovali, totiž. A oni jdou po střeše, jsou jak chytří, no jo, no, tak to je pak jasný. Aha, au! No tak na to... Kdo mě zastrefil? To jsme asi nedomysleli, a bachar, je tam creeper. Enjoy. Počkej, a nemůžu já to dát takhle prostě na sebe? Tak, s Rotten Flashem. Hele, s Rotten Flashem potom využijeme tu sůl a uděláme si z toho jídlo.
Už jsem to zjídlil, už jim. Kdybyste to chtěli vidět, je to u mě. A to by to ukážu za chvilku. Zachraň mě, Ježíšku. Jdu, pic, bum. Ne, já jsem zemřel. To je hezký. Já nevím, jak se dostat domů. Enchantovaný luk. No tak to je krásný začátek téhle z té série. Ježíš. Se mi líbí, můžeš se portnout, Ježíšku. Ježíšku, zachraň mě, tak. Ježíšku, já chci plamenomet. Fakt nám sem jako lezou, nehezky. Hele, ne vůbec, já jsem tady ještě neviděl ani jednoho. Počkej. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Jdu tam. No vidíš, jak jsem ti pomohl. Hele, koukej, jaký jsem našel luk. Počkej, to má special enchant. Šourk. Šourek? Jsi tam přečí. No to tam píšel. To je šourk, to je skorč. Tam píšel šourk. Dávám si svůj šourk. Tak. Tam píšel, pak takhle se to čte. Dobře, kolik máme saplinků? Máme jich dost, takže já 8 z nich naházím takhle sem do sudu. Ex nihilo, no jo, takhle vzniklo všechno, ex nihilo, no. Vstříc našemu osudu. No a poslouchat tě nebudu. Tak to ne, jelene, takhle to nebude. Dobře, když to říkáš. To kompostuje. Tak, hele, máme splněný jeden quest. Dostaneme za to zombie jerky. Tak. Aha. To je jídlo. A... Počkej, proč to zadělal? Jsme je mohli mydlet. Tady je další quest na červy. Potom je tady quest na tohle z toho, jasně. A to se slepici líbí. No to víš, to padá. Dal bys mi to? Dřevo? Dřevo. Dám ti dřevo. Maličko. A vajíčko. Hele, Děkuju. Tak. Jo. Ale teď je pořád noc, to je... Špatný, nedáš mi těch 8 kamenů náhodou, co? Tamhle jede Enderman na Gastovi, co tady za úroveň tohle z toho? Uka, to chci vidět. Tamhle vzadu. A jo? Černá letka, to je černý jestřáb. Černý jestřáb, no a máme tady další hlíno, takže tímhle způsobem můžeme rozšířit naší pěstírnu stromu, ale musíme si dávat pozor, aby nám zůstaly nějaký saplinky. Na, puťa, pojďte sem, potřebujeme vaše jídlo. Tak. No, puťa. Co dále tady uděláme? Tohle a není putas prostý slovo náhodou v nějakým jazyce? Ve španělštině, ano. Jo, já si myslím, náputa. Jo, tak to se rozbilo hodně rychle, ten dřevěný meč. Nemáš ještě dřevo? Počkej. To bylo na 3 rány. Dřevo? No. No dobře, tak já ti dám tady, no. Děkuju. Tak, já jsem si přečíst, co po nás teďko chtějí. Já budu zatím bojovat teda. A není tady nějaký special match? Tady nic. A ale tady... dá se to pak udělat v tom, v Tinker's Constructu, očividně. Ha, tak co, troufneš si? Nikdo nejde. Počkat, my potřebujeme hlínu. A skleničku a dostaneme špinavou vodu? OK. Dobře. To by měl být jeden quest splněn. Dobrý, tak. Nachytal jsem ho. A dostali jsme zpátky hlínu a ty taky máš hlínu. U sebe nemám. Ale z questu. Jo, jasně. Tak. No jo, tak z chlastu to jo, to máš plnou hlínu. Plný kapsy hlíny. Jasně. A teďku by si budeme potřebovat udělat pec. Pojď dolů. Tak, budeme potřebovat přesívat ten písek. Ha, a mám tě. Ha, a chytil jsem ho. A teď tě zmydlím, teď. Ha, chuligán, jeden. Ne, zase rozbil ten meč, to nic nevydrží ten dřevěný. Moc ne, no. Tak, kolik máš kostí u sebe, mimochodem? Kostí dosti jednu, ale mám, pozor, 64 a 9 bombílu. Dobrý, no, tak to si vezmu k sobě. To si vem, můžeš z toho pěstovat stromky. Tak, a co já tady s tím asi ještě vymyslím? Už jako nic... Nic moc, Tools of the Trade, Stonehammer. Ono jako ten Stonehammer... Okej. Okay. Yeah. Zase nějaký prášek. Prášek, hrášek. Ježišmarja, vobr. No jasně, tohle ještě nemáme. A to si můžeme udělat pak z kostí, no jasně, chápu. Z kostí. Aby to bylo tvrdší. Heleď, Ano? Víš co, my bychom mohli udělat? My bychom mohli udělat... No, mohl bys mě vysvětlit, k čemu je tenhle ten pokeball. Au. Jo, jak se sem dostal? Já jsem asi nechal otevřeno, pardon. Ale on má mor, víš, tak to je pak blbý, jako. No to je docela blbý. No tak. To je jako do... Jo, ještě, že tam je Giant, já jsem se fakt lek, že jsem skočil zombie teďka. Ježišmarja, já si to givuju, to nechci. No ale chceš, přiznej se ty podvodníku. Ne, nechci, jak se to přepíná. Další nápoje zdarma. A drying cracky, to je super, budeme si sušit to? Tak. Proton flash. Tohle to
vyhodím někam do kša, doufám, že to nesebereme. Já to tady nechám a nebudem to používat, protože teďko nemám často vyhazovat někam do pouště. Tak. La la la. Ježiš, ten obr má hrozně životu, to je fakt neskutečný. Co? Jo, já jsem kliknul na stropa, jsem udělal špatně, pardon. Tak, takhle. No a... Počkej, mně se objevil jeden drying rack navíc v inventáři. Ne, už dobrý. Hele, jestli máš tohleto... No, tak... já to tam už věším. Jo, no tak výborně. Jsi chytrý chlapec. Mě to napadlo. Že jo, já to totiž znám z jedné takový nejmenovaný série, jmenuje se to Mrtvá planeta. O, ty jsi tak vzdělaný. Že jo, to mi říkají všechny. Ano. I naše máma, všechny. Víš? Ježíš, moje máma. Tohle to vůbec nepřidává moc jídla, no to je hezký. Tak, no a já tady ještě vymyslím, co pak tady no, ještě to je vymyslím. Pořád já. My bychom potřebovali písek, víš o tom? Jo, ježiš, tady je pavouků. Dobře, Nakaši, portni mě na sebe, prosím. Ne, dobrý, je to v pohodě, už jdu zpátky. Já, portni mě! Pojď zpátky, couvej. Ježišmarja. Pomoc! Plantážník. Kuligán. Počkej, já jen zavřu, dobrý. Pohoda. Zanevři na to. Dobrý. Pohoda, jahoda. Já si myslím, že tady by to pro dnešní epizodu, počáteční, asi já mohlo souhlasím. Stačit. Ano. My si asi, nebo ne, v Obscenu nebudeme hrát. Protože... Já budu trošku přesívat, to asi bude fér, ne? Jestli máš písek, tak přesívej, přesně tak. No a uvidíme se s váma asi v podobné situaci a budeme se muset vylízat z tohohle, z téhle té svízelné situace. No, ale on to sice teď vypadá špatně, ale my se z toho časem dostaneme. Nebojte se, lidi budou znát zase největší borci v tomto dvorci. Přesně tak. Tak jo, tak dámy a pánové, mějte se zatím pěkně, uvidíme se ve druhé epizodě u mě na kanále. Sudé epizody budou teda u mě, tak určitě budu rád, když zanecháte odběr. No a potom samozřejmě zase u Nakašiho. Tak to neprožmíněte, protože každá epizoda teďka bude znamenat asi fakt hodně progresu. Mějte se zatím pěkně, díky moc, dobrou noc a čau.